Jdem. Kde mluvíš? Jak to také? Já se bojím. Dělej. Já se bojím. Já se bojím. Já se bojím. Jak to taky? Jak to taky? Tak dělej, pojď. Já se bojím. Pojď, já si nic nejdu, bo já se bojím. Dělej. To je hned. Oh. Dělej, Nejde patří to, jede auto. Ahoj. Já se bojím, já se bojím. Dělej. Já se bojím. Nedá se si to, tě zjistím. Pojď tady. Dělej. To bude to první, Dělej, dělej. Jdeme tam někdo, já to tak děkuji. Dělej. A co ty zadykal? Ne, to už není blízko. Ne, to už se jebnu. Nejebí se pojď tam, pojď, pojď. A skakej křikem napřed. No to nejsem mluvá, jestli uhni! A mi si to! Ne, tam jako jsou měkké, jako tady nejdu. Ne, tady jdem. Tak jdi sama. Já to nedám sama. Dělej. Daj, já. Uhni, dalík. Já nejdu, tady je to moc tvrdé. Cože? No, a tady na té moje straně, víš, tam ty pěkně, dělej. Přesně. Tak jo. To je pěkné. Jak se mám dostaneme? Dobrý.